Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se ukážeme, jak udělat veganský donaty a chceme, aby byly takový fakt pravý americký donaty, takže je budeme smažit a nebudou to takový ty pečený a už se na to fakt těším. Místo vajíčka budeme používat lněný semínko a máme tady zlatý lněný semínko, který jsme si pomleli. Budeme používat jednu lžíci, což je jako jedno vajíčko. Do skleničky se dáme jednu lžíci lněného semínka a 3 lžíce vody. Směs necháme 10 minut odstát, aby nám to udělalo takovou vajíčkovou slizkou strukturu. Yummy. Připravíme si hladkou mouku, naše lněné vajíčko, kvasnice, rostlinné mlíko, sůl, rostlinné máslo a cukr krupici. Do mísy se nasypeme 325 g hladké mouky, 4 lžičky soli, 35 g cukru. Všechny ingredience zamícháme dohromady. Do směsi si rozdrolíme 15 g kvasnic. Odměříme si 120 ml mléka. A dáme ho ohřát. Do směsi si přidáme všechny ostatní ingredience, vlažné mléko, jedno lněné vejce a 40 g rostlinného másla, které jsme si nechali v pokojové teplotě. Plum! A těsto doděláme. Těsto si dáme do mísy a necháme ho kynout asi hodinu a půl. Těsto by mělo mít zhruba takovouhle konzistenci a nesmí lepit. Těsto nám dvakrát zvětšilo svůj objem, takže můžeme začít. Pomoučíme si val. Těsto si vyválíme zhruba na tloušťku 1 cm. Vykrájíme si 7 cm kolečka. Třícentimetrovým kolečkem vykrájíme doprostřed nírky. Dávací hrnec si rozpálíme na 175 stupňů. A donutky si dáme do rozpáleného oleje. Donutky zhruba po 2 minutách otočíme, ale kontrolujte si, abyste je nepřepálili. Když jsou donutky hotové, tak si je přehodíme na utěrku, aby nám to trošku okapalo. Takhle už vypadá výsledek a máme tady citronovou polevu s želé, potom máme čokoládovou s oříškama, čokoládovou s takovými těma ozdobama a ještě tady máme růžovou, která je taro příchuť. Nevypadají úžasně? Já vám moc děkuji za sledování, pokud budete donutky zkoušet, určitě mě označte na Instagramu, nebo mi je pošlete do zprávy a napište, jak vám chutnaly. No a pokud se vám tohle video líbilo, tak mi určitě dejte like, pokud ještě neodebíráte, tak mi dejte odběr a sledujte mě na Facebooku a na Instagramu a uvidíme se zase příště. Tak ahoj! A kdyby vás to zajímalo, ano, tohle je čokoláda.